Takže na lidi, dneska tady máme part 2, kde si dáme soutěž kreslení. Tak, já jsem přece určitě vyhrál ten první part. A máme změnu. Budeme mít na to mít čas. 3 minuty. Budeme na to mít minutu, na to budeme mít. Budeme na to mít minutu. Já tady pustím časovač. A já si teda zatím vyberu téma, jo? Tak ahoj. Tak, mám téma a téma bude dinosaurus. Já ti říkala žádný dinosaurus. A téma bude dinosaurus. Tak jdem na to. Tak jo, já spustím časovač minutu. Ano. No, nevím. Budu mít minutu na to nakreslit dinosaura. Nevím. No, prostě na to minutu. Hele, a dáme si, že ho nemusíme vybarvovat. No, to nejde, vole. To Tak jo. 3. Počkej, minutu tady máme, jo, opravdicky, minutu. Minuta. Tak. 3, 2, 1, teď. Jdeme. To je hrozně málo. A platí stejný pravidlo, musí to být cutie. No, prostě dinosaurus. Dinosaurus nikdy není cute. Tak vybarví. Děláš takhle lápí, zoubky, jazyček, očičko. Tak. S tím to spíš vypadá jako žralok. No, můj taky. Ty máš tam trošku hubenýho. Já taky. Konec. To není dinosaurus! Takže. 3, Já to nechci ukazovat. 1, teď. První To je ty. můj stegosaurus, no dinosaurus, prostě to je ty vole. Ty máš takovýhle dinosaura. Tak, ohodnete dáš do komentářů, podle mě se vlastně. Hele, počkejte. My teďka doděláme ty dinosaury, jak bychom si to teda představovali. A pak se vám ozveme. Tak zatím čau. Takže mám hotový dinosaury. Takhle jsme si to představovali. Mám tam ptáčky, který ona mi skopírovala hned, že jo? On kopíruje. Ne, ona mi to skopírovala. Takže tady je ten můj. A je to můj. A tady jsem ho poslala, protože mě kopírovala, takže jsem mi to chtěl smazat. Tady. No, udělá mi to pěknou čáru na nic. Takže nemá Počkej, ještě si to podepiš radši.